Moje vlastně zrakové postižení se dá asi nejjednodušeji popsat tak, že to, co zdravý člověk vidí zhruba ze 60 metrů, tak já vidím z 30 cm a běhám po paměti. Čet, hop. Kres, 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 kres. Čet, čet, čet. Vodící ani asistenční pes se nehladí, protože se musí soustředit na svoji práci a rozptýlení by toho člověka mohlo ohrozit na životě. Tobě, když upadne mince, tak se pro ní normálně ohneš, zvedneš si ji, ale já bych musela někde lézt po čtyřech, takhle řeknu, kam je a tam jí podat.